Guess I got problems on problems on problems on problems on problems on problems to solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Haleluja, je to tady Oktagon 31 v O2 aréně. Cítím, že to dneska bude výborný. A co nás dneska čeká? Polívka, Paradiser a vrchol hlavní karty Kinsel versus Pirát. Užijte si to se mnou, jdem na to. Jakube, jak jsi se cítil před zápasem? Ale cítil jsem se výborně. Příprava strašně sedla a byl jsem, dá se říct, v nejlepší formě. Myslím si, že je to na tobě vidět. Měníš nějakou techniku ve své přípravě na soupeře, nebo čím to je? Ale tak na každého soupeře se připravuju zvlášť. A různě, no. Vlastně úplně nádherný výsledek, bylo to nádherná podívaná. Jak jsi se cítil, jak šla příprava? Příprava byla velmi zlá, komplikovaná, no zlá. Dobrá, ale já jsem mal dost nešťastí, až jedno zranění za druhým, lebo jsem už rozbitý. Ale i na všetko konec koncov dopadlo dobře. Na zápas jsem se cítil super, ani jsem necítil stres teraz. Takže všetko dobré. Trápilo tě ještě to zranění, které jsi si v prosinci způsobil? Trápilo, no já jsem to nehovoril na tréninku. Teda chalanom, že keď robia so mnou zápasne, nech mi dávaj pozor na nohu, lebo ma to bolí dosť, každý deň som chodil ešte na rehabky, ale vedel som, že zápase to vypnem a pôjdem do boja. Co fight s peňázem? Tak mohli sme mať aj teraz, no mohli. On od zápase, ťažký zápas, v decembri chcel pauzu, čo ja úplne chápem, ja to poznám, dal za rok 5 zápasov, ja 4. Ja mám teraz 5. zápas za necelý rok, tak ja teraz tiež potrebujem pauzu, lebo keby som o mesiac dodal zápas, bolo by to skôr na škodu ako na prínos. Tak. I tenhle večer se kromě zápasů našel čas na dojemný vzkaz Ukrajině od spoluzakladatele Oktagonu Ondry Novotného. Ukrajino, jsme tady pro vás a Ukrajino, stojíme za vám. Držíme vám palce. Jak jsi se cítil před zápasem? Před zápasem se cítil dost nervózně. Možná ten adrenalin, že mě trošku zpomalil ten začátek. A v tom zápase ten konec si vůbec nepamatuju. Nějak jsem se dostal k pletivu a už jsem si kecnul, nevím. Zdenku, ty máš v poslední době docela vlastně dost zápasů. Může to třeba být i tím, že jich máš teď opravdu hodně a jsi takovej na roztrhání? Může to být i tím. Ta příprava vůbec celá byla dost pro mě těžká, ale furt jsem se snažil na to nemyslet a věřil jsem, že ho dokážu porazit. Rony, já jsem normálně mám úplně rudý ruce z toho, jak jsem ti fandila, jak jsem si drtila, jak jsi se cítil v průběhu zápasu i před zápasem? Před zápasem se cítil dobře, v zápase jsem se cítil dobře a asi má červenější tvár jako ty ruky. Hele, mně tam přišlo mnohdy, že ti fakt vyšly skvělé věci, ale zároveň, že občas si už byl tak jako na nějaký hraně, dejme tomu, zvladatelnosti. Je to tak? Bylo to občas jako, že už jsi si říkal, tohle už dál nemůže jít? Nepamětám si, já v čtvrtom, pátém kole blahulil a tam jsem už viděl dvojbo, trojbo, ale stále jsem byl prítomný, stále jsem viděl, že jde ten úder, viděl jsem to, snažil jsem se to kontrolovat. Mal jsem pocit, že prostě je to vyrovnaný zápas, nečekal jsem, že to bude o 3 body rozdíl a dal jsem to všechno a nevydalo, také sudí. Jseš teď vlastně otec, cítíš nějakou změnu v tvý přípravě? Cítíš i nějakou třeba větší motivaci? Cítím se více chlap.
Kameraman mi říkal, když slyšel, když byl u klece, že slyšel, že vlastně v průběhu fajtu ti Samuel něco říkal. On mluvil jako na začátku, ať mu ukážu žraloka, pak úplně stichnul, nebylo o něm video a slechu. A pak mi skočil do té pastičky v tom pátém kole a tam si zase jako začal vyskakovat, takže jenom když se mu daří, tak jako promlouvá, ale jinak byl jak pěna. Rozhodilo tě to nějak v průběhu toho? A pak když jsem začal něco mektat na Davida, tak to mě štvalo, říkám OK, tak dost a jdem nahoru. Rozumím. A ještě poslední otázka, včera při tom vážení ta atmosféra byla docela vypjatá. Atmosféra byla je hustá, ano. Udělalo to něco třeba v ten moment s tebou? Ne. Výborně. Děkuju moc, to je všechno. Já ti gratuluju upřímně a užij si svou výhru. Děkuji, jdu na to. Octagon 31 máme vážení za sebou. Byl v O2 aréně. Šílená atmosféra, doufám, že jste si to užili. Tak minimálně jako já. A doufám, že se u další backstage zase uvidíme. Čau.